Takže Honzo, máme za sebou poslední utkání kalendářního roku 2016, tak přišli jsme v poslední minutě o výhru, takže je tam trošku to zklamání? A tak lehký zklamání tam určitě, protože jsme tady měli na to uhrát 3 body, ale průběh zápasu a jak nám odcházely síly, tak ten bod tady musíme brát. Začátek zase nebyl úplně podle představ, asi by ten zápas vypadal trošku jinak, kdyby ten Michal Škoda dal ten gol v té 4. minutě. Jo, určitě ten zápas by vypadal jinak, oni by vedli, mohli by hrát ze zabezpečené obrany, takhle jsme hráli ještě my ze zabezpečené obrany, pak jsme na začátku druhé půle dali góla, což nám ještě víc nahrával do kara, že jsme se mohli stáhnout a čekat na něco, oni budou hrát, protože oni hrajou převážně nakopány a ty 2 útočníky. Což se nám podařilo udržet do té 92., kde bohužel po nedohrané standardce jsme dostali góla. Jak se seběhl ten gólový okamžik, ten náš? Ten náš, tam to někdo prostrčil na prostředek. Já jsem chtěl střílet z jedničky a viděl jsem tam Radka Voltra na vápně, tak jsem to sklepnul a myslel jsem, že si ho převezme a zkusí zakončit sám, on měl sklepnout zpátky. Já jsem se nad tím zastavil a nevěděl jsem, co s tím pořádně udělat, tak jsem do toho kopnul bodlem a spadlo to tam. Byli jsme blízko 6. místa a 23 bodů, ale máme jich teda 21. Kdyby ti to a tvým spoluhráčům někdo řekl před sezónou, brali byste to? A tak těch 21 bychom brali, ale samozřejmě z tolika body jsme ani nepočítali, jako chtěli jsme udělat co nejvíc bodů na podzim a 21 je, myslím si, pro nás hodně dobrý, jako pro nováčka v lize, zakončený podzim na 7. místě, myslím si, že máme relativně i klid do zimní přípravy. Takže příjemné Vánoce budou? Jo, tak budou, tak teď hlavně si odpočinou, udělat si hezký Vánoce a připravit plný síle na přípravu.